bir update. Máme tu konečně další update, jenomže to je DLSS 3 a Nvidia Reflex. Ale každopádně pro ty z vás, kdo používají DLSS 2, tak údajně tam jsou nějaký vylepšení, takže by vám ta hra teoreticky mohla jít i líp. Verze hry je furt stejná, akorát tam přidali DLSS 3 pro nový grafiky a Nvidia Reflex. Rozhodně to vyzkoušejte i DLSS 2, třeba vám to pojede líp. Já jsem měl s tady tím updatem docela problém, protože má asi 1,6 GB na PC, na GOG. Stáhl jsem to a prostě hra mě nefungovala. Říkám fajn, tak to odinstaluju, nainstaluju znova. Opět to nešlo. Vy, co používáte módy, tak pokud odinstalujete hru, tak v té složce se hrou vám zůstanou nějaký složky. Zůstalo mi tam asi 8 složek, mělo to asi 50 MB. A vy to musíte prostě odstranit po té odinstalaci a pak nainstalovat fresh verzi, klidně do ty samé složky. Ale fakt, pokud používáte módy a pokud vám hra po updateu nejede, tak prostě hru odinstalujte, běžte do složky se hrou a smažte, co tam zbylo. Já to neudělal a po instalaci to opět nešlo, tak jsem musel opět hru odinstalovat, smazat v té složce ty zbylý soubory. Jsou to prostě nějaký zbytky z módu a ty tam prostě bejt nemůžou. Pak to znovu stáhněte a už by to mělo fungovat. Tohle to nejspíš nebude poslední patch před expanzí. Říká se, nebo je taková teorie, že vyjde ještě patch 1.7 před tou expanzí a ta expanze bude mít patch 2.0. Docela by to sedělo, je to logický. Každopádně pokud s tím máte problém, tak opravdu běžte do složky se hrou a smažte všechno, co tam je, a potom tu hru stáhněte znova. Děkuju moc za shlédnutí, tohle to byl takovej troubleshooting lomeno informační video. Děkuju moc za shlédnutí a čus.